Tak máme opět 197. A tentokrát máme Iriska. Takhle točíme krátký videjko, aby se neřeklo. Jo. Tohle máme, otočíme klíčky. Podíváme se do vozu. Jak to tu vypadá? Máme ranního turáka, 197 druhou. Je tady klasika, žádná sorka, nic. Tady normální autobus. Aby se neřeklo, jedno video jsem natočil, ale bohužel díky mým úžasným baterkám se neuložilo. A takže jsem po něj přišel, nevadí. Dáme se do kabiny. Ty knoflíky, to jistě všichni znáte. Jediný, co je tady možná jiný. Tohle je zámek na točnu. Klíma, strop, diagnostika, jo, a jinak ty knoflíky jsou stejný. No, na něj stejnak není vidět. Je takhle. Ten první světla v saloně, malý, velký. Malý světla v saloně, světla u řidiče. Tohle je, když se to nastartuje, aby se to samo rozsvítilo, světla. Klasický mlhovky, topení, sedačka, topení. Tady je ten předehřívač nějaký nebo co. Ale ani sám nevím. A na něco to bude, že se tady jde o to čudlik. No. Tak máme 6 minutek. Tak se ještě podíváme ven. Krásně proti sluníčku. To nevadí. Třeba z toho i... než ta sorka. Tak. Mám moment, kde mám tohle. Já to mám tady. Tak. Já se podívám na motor. Když už teda. Já někde teče trošku kladící kapaliny, ale jenom trošku. Tak fajn. A jdeme se zase schovat. Tak, krátký video, hotovo a ahoj.